Hold on, I think it's on the left there. Na 12. kontakt, kurz 300. Výška nějakých těch 5000. Věc třeba potvrzuju, je to solo, a letí to, je to dvoumotorák, je to štuka, má to bačkory. Necháme to bejt. Jo, plivnu. Tak to by mě jeblo, kdyby byl sestřelený štukou ze zadu, zadní střelce. Neboj to přijde. A myslím, že se mu ulevilo, když viděl těch 6 letadel. Teraz půjdu. Tak, vybuchujou kolem vás flaky. Těžko. Kluci, točíme kousek na jich levou. Letiště vypadá opuštěný. Dva kontakty na 12. hodině níž. Daleko. Vidím ten vlak na 11. dole. Musím na něho hodit bombu a budu točit levou po útoku. To taky. Ty kontakty už jsou 4. Letí jsou... naším směrem. Jak jsou vysoko? Dovečko, vidíš ten vlak? Oproti mě jsou nízko i vysoko. Dva vysoko, dva nízko. Odhazuju bombu, jsou blízko. Rozumím. Jsou to fakt wolfy. Odhazuju, nabírám výš. Tak, něco tam hoří, něco jste trefili, ale mašina ještě furt jede. Teď ty stíhačky jsou tu hoří. Hoří, jde po tobě lehký plat. Tak, zkuste se postarat o ně a P40 levou a pryč nad vodu a zdrhat, jo? S nikým nebojuje, s flokáčima určitě na to nebojuje. A zasazujeme ty bomby, nebo co? No zhazujem, zhazujem. Na vlak. Jednička bombřivej. Poprčic. To je Forester. Bomba mi zůstala na stromě. Tak to není tak špatný. A to se může pomyslit mě Forest. Přišlo mi to tak, že to bouklo někde. No, jak to jsou podané? Neumím rozeznat tento výškoměr, takže... Tak řekni mraky, nebo vejš. U země. Rozumím. A jsi nad vodou? Jsem mrtvý už. Aha. Teď to tady nějaká P40 jako jak mi zalopila. Já jsem moc rychlej. Kurva, tak brzdí, vole, nebo já nevím. Ale jedna věc tady teda není promakaná. A za to se omlouvám, to letiště je obsazené, jak kdyby tady byla Luftwaffe. Jsou tady zaparkovaný Messerschmitty a tam. Jsou kořistní, no, byly rychlý jednotky. Jo, takhle je data. Kurva, myslím si na motor. No nějak čoudil motor, člověče. Začoudilo se ti a stíháš to? Se já otočím. Jo, to nestíháš. Tak jsme přišli asi o 1.40. I když, hele, on to asi stihne. Že doklájí někam na zem, no? Jo, jo, vypadá to. Najde si nějakou dlouhou ulici. Jo, pokryš, jak to se to vidí. Ty vole. Au. Kurva. A co se stalo? To by zhasl motor, jo? Já jsem do toho asi trochu kvíc koupil a zatřel se. Je ty kolečka, jak se vyklápějí, hezky. Ty indikátory jsou pěkný. Hmm.
vidět, že to máš spočítat. Hopla! Zavírám si kabinu, ať dostanu střepinu. Ale Satane, já už tě asi vidím, po tobě to šije jako svině. U mě nešije naprosto. Sorry, šije, teď začalo. Čím půjčkou pravou. Jo, tak já jsem napravo od tebe, jo. Famous last words. Po mě nic nešije. Jo, a vy točíte levou, jo? Negativně, ale jsem rovně. Tak já tady mám nějaký tři letadla pod sebou. Tak jestli střelme a nahlas by se... To jsou Junkersy a nějaký... Na levo máme jednu od... Točím. Točíte levou, jo, P40-ky. Rozumím na levo. A dolů, jo. A dám na jednoho z nich. Ale nevím. A jdou přímo kolmo proti nám. Jo, jo, už je vidím. Jo, jo, jsou to skopčáci, stoupají kolmo nahoru. Bevka. A jednoho jsem trefil. No, jsem snad rozčudil. Máme převahu výškovou, krása. No, tak si ji udržujte. A je jich tam hodně, tam jich je tak pět. Já jsem viděl trojici, ano. A další dva někdo střílí. Lazy, běžtí lodi. Prčic mám ve slunci. Já ji nevidím. Vach, pozor, nikdo na někoho střílí. To nebylo ono, Satane. Ale jsme tady, tamhle vidím ten výběžek. To rozumím, že vám to jiné. Pomalu, až nepředletíš, jsem za tebou. Jo, vidím. Foreste, ty si držíš pořád těch 12 000, jo? Teď jsem najednou střílel. Já jsem 12. Zase klesá. Jo, tak jsem za tebou, Kepe. A zase si stoupejte, jo? Hlídáme ty lodě a zobem ty bevka. A držte si vejšku. Tady pod náma je padá. To pane. Tak jsme asi dobře. Hele, a letadlo před náma. Letadla před náma. Je na klapkách, ale sakryš. Foreste, trefil jsi? Nejenom trošičku. Jo, ale čoudí černě. Dobrý, jo, pojď za náma nahoru. Ale to má výkon, to má... Jo, ale to není poškozené. Jdu na něj zas. Já doukračuji, hlídám tě, jo? Ovce kouří, že jo? Ty vole, asi jsem mrtvej. Jo. Ty vole, jich je. Forest out. Vůbec nevím. Jak out, kurva, budujte tam tu vzdušnou nadvládu. Pokáče jsou tady, ano, a jednou jsem vošil. Super, to dožené, můžu... Zaštistej. Díky. Ležím jsem za tebou. Rozumím, protože pomalinku pravou stoupám. Plnej mix. Vidím teďka střelbu. Plnej mix, to dovolím. Jo, to bojí tak asi. Jste na tom, jste s náma? Pokáče za mnou. Jo, já jsem za Messerschmittem. Takže nejsi za náma, ale za Messerschmittem. To je dobře. Někdo padá? Vidím, ale někdo střílí teď. Jo, střílí pokáže po mně, jsem zraněný, jdu dolů. Lazy clear. Trhám. Roger. Jo, prdele, ten pokáče furt se mnou. To bude blbý. Jaký máš kurz, srdce? Okay, jsem lazy, pod drakama kurz 100, to už neřeš. Clear. Lazy clear. Okay, rozumím. Jo, mě došlo náboje, takže já se vracím. Má dost. Ubírám. Kdo umírá? Ubírám. Ubírám. Ty vole, on je furt se mnou, to ajčko je neskutečné. Ty mi děláš. Je, on se o mě rozbil. On se o tebe rozbil? Ne, někdo další je tady. Oni po sobě střílej a... A nebo někdo mě kreje, já nevím. Prostě nepředletělo mě letadlo bez křídla. A pak po mě něco ještě skrýlí. Ne, zase jdu nahoru. Vidím šturmoviky, už letí k cíli. Šturmoviky jsou pod mrakem. Super, to by mohlo taky trošku zaměstnat. Tak já jdu k těm šturmovikám, jo? Já předletěl. Nevidím. Úplně vyblackoutoval. Asi musím skákat. Spadl pod mraky a stejně tady nevidím vůbec. Na zdraví.
To ještě stíháš, jo. Hele, jsem v mraku. Tak jeden to má určitě za sebou, teď tohle už nemůže vydržet. Hel vyskočil. Jaká kobra proletěla mrakem před chvilkou? Satan. Dobře. Vidím tady něco po mojí levici, právě za zapač. Já jsem vpravé, ale to cíle. Já jsem mrtvý, tak musím nic říkat, jenom se ptám. Co to je, kupa? Je to někdo za mnou? Tady klíčkujem. Negativní. Vidím dvě éra nad mrakama spolu. Anči. Je to překnou. Já to nevidím, kluci, to je bevko. No to je 40 ani kobra to není a šturmovík taky ne. Vidím jedno éro, vepředu je bevko a za ním je kobra. Tak no to je bevko, jo. Ty ho vidíš, lejzy? Ještě jo, točí pravou teďka. To není moc. Já jsem nad váma, takže to skrz to trošku vidím. A teď už ne, taky, teď už mě taky zmizel. To je delší a já jsem takovej klidnější. Děcka, mi to jde jak skvíňa. A jo, svítíš? Nesvítím, mohl bych si rozsvítit. Teď už svítím. Chlapci, dodržíte mi ty pravidla. Příďak je příďak. A žádnou jinou výhodu už to nemá. A ty jsi skeptický. Tohle by se dali jezdit i závody po zemi, jako automobilový. Na to by to mohlo být. Akurát to prý je letadlo.